Tak uvidíme, snad to bude lepší. Dal jsem to teda na 3 500. A vypadá to, že to pomohlo. Myslím si, že to možná pomohlo. Trochu líp to vypadá, no já myslím, že to se to asi tím vyřešilo. Jsem to předtím asi jenom, jsem tomu internetu asi až moc věřil. Ale tak mělo by, nebo aspoň, mně se to zdá, že to je asi lepší. Nevím, no. Ale asi jo, já teď na, jak na to koukám, to asi vypadá líp. Když mě se to hodnotí dost subjektivně. Protože jak to vidím vpravo i vlevo, tak je to přijde, že pak se mi seká ta hra a ne ten stream. Tak jdem dál. To mistr si se to ještě pořád není zrušený. OK, jo. Nemyslel, že už je teda, ale... Nevadí, ale myslím si, že ho spíš zruší. I když pravda, vole až v květnu. Nebo na konci dubna. To je pravda, ještě v úvozovkách za dlouho, ale... Uvidíme. Osm látky zrušené. To je napad. Já jsem zvědavý, jak to bude s cyklistikou, no, protože krom mistrovství světa v hokeji se samozřejmě blíží i Giro d'Italia. Já teď nečet jsem teda, jestli ho zrušili letos nebo ne, to jsem poprvé jako nikde nezaznamenal, ale mě to naprtno. A jinak co se týče Premier League, tak tam se Giro má být přesunutý. A má být přesunutý jakože se pojede letos, nebo že se pojede třeba zkrácená verze Gira, když v dubnu se řekne nový termín, OK. Tak to díky za info. A uvidíme, no. A jinak, co se teda týče tý Premier League, tak už to tam prejmá trenér Arsenalu, že má pozitivní test. A nějaký hráč z Chelsea. Jméno jsem napomněl, klasika. Takže se bojím, že zruší Premier League, no. Tak uvidím, jak to pro Arteta, no.
Tak já jsem docela jako zvědav, jestli ten pohár se dá Liverpoolu, nebo jestli to zruší jako úplně. Třeba jako se ruší hokej, že jo, tak tam se trofé taky nedává. A s Chelsea Hudson Odoi, i jep. Takže jako pro Liverpool myslím, že teď má trošičku černo před očima, no. Ale uvidíme, ve fotbale, myslím, že fotbalová liga se ještě nezrušila oficiálně jako žádná, jsou všechny jenom pozastavení. Ale jestli k tomu dojdou jako v hokeji, že letos žádná trofej rozdávat nebude, tak jako soucítím s Liverpoolem. No. Jako ve Španělsku, jestli to vyhraje Barcelona nebo Real, jsou myslím teď první dva, tak jim to asi může být víceméně jedno. Abych dal titul normálně pro něj v týmu. Jako. Co se týče Premier League, tak tam to víceméně jedno. Liverpool má velký náskok, ale co se týče třeba právě ve Španělsku, tak tam ten bodový rozdíl není zas až tak velký. Já se radši podívám teda, abych tady neříkal teď nějakou blbost. Čiže lepší samozřejmě kontrola, než nějaké výkřiky do tmy. A tam je Barcelona, no, Barcelona vede o dva body před Real Madrid. Takže tam jako, tam kdyby se dal normálně titul prvnímu v lize, tak by Real řekl, že kdyby se hrál o jedno kolo díl a Barcelona by prohrál a Madrid by vyhrál, tak že by titul mohl získat Madrid. Jako tam je to takový sporný, no, co se jako týče tohodle. Myslím si, že v Anglii by to teda víceméně bylo jedno. Ale samozřejmě by to bylo jako mrzutý, si myslím, jako pro všechny týmy, no. Ale jako uvidíme. V Anglii teď nevím, kolik jich je nakažených, ale jejich tam, myslím, jsou, že první je Itálie, jako co se týče počtu nakažených. Druhá je, teď nevím, jestli Francie nebo Německo. Třetí je tady ten druhý z nich, čtvrtý je Španělská, pátá myslím, že je Británie. Jako bylo by to zajímavý, jo. Uvidíme, jak na tom budou. Tak, no, to pojedem. Já nevím, jestli máme na Avermeta, nebo když teď už bychom se jako měli rozhodovat, protože už jsme přece jen před cílem. Máme Energiga a nejspíš to necháme na Avermetovi. Takže se přesunem, nebo popojedem trošičku víc dopředu. Dva kilometry. Pojď, Demarky, pojď, vytáhni to dopředu. A Vermet má blbou pozici, ale ještě je to daleko do cíle. Uvidíme, no. Podle mě tohle jako nevyhrajeme na 100%. Že jsem začal blbě a navíc mu došly síly, no. Vyhrává Alaphilippe, nebo však má asi Alaphilippe, je tomu tak? Třetí Pauke Mollema, to je trošičku překvapení. Asgren čtvrtý, Valverde, Sagan, Teun. A od nás Demarky devátý. Já už jsem to teda jako pravda nechtěl měnit ty 3 kilometry před cílem.
samozřejmě po cíle je každý generál, že jak se říká. Nevadí, jako na to top desítka si myslím, že je podle mě jako fajn. Tak dáme si znova v úzovkách aktuální, samozřejmě lonský soupisky. A jeden druhý závod v pořadí, což je teda Milan Sanremo. Milan Sanremo mám osobně dost rád, protože mě tam baví útočit na těch posledních dvou kopcích. Koho si vezmem? Jako Dekénik, to by bylo asi až moc snadný. Alberto Bettiol, to by mohlo být docela sranda. Kolik má? 70 na sprint. Takže bychom s Bettiolem zautočili. Ještě tady Modolo. Tady Cofidis. OK, mám Cofidis. Máme Cofidis, tady máme si jasnou jedničku, Buany, no, chtěl jsem říct jasnou jedničku, ale Laporte nebo Buany, no. Uvidíme, kdo na tom bude v závěru líp. Vezmeme tady Juliana Simona. Pereze třeba. Smíš to mít tak lehký, no. Já, je mi to jasný. Rosetta vezmem, tady vezmu tohodle. Edet, no, toho brát nejspíš nebudem. Tebe vezmem ještě na sprint, tam máme 7. Ten Harada by nevypadal špatně. Místo toho Simona vezmu Haradu, takhle. Jdem na to. Myslím si, jako, že Laporte i Buany šanci jako ve sprintu samozřejmě mají. Ale pokud se jako dojde do samotného spurtu, tak tam to bude jako hodně zajímavý. Ještě teď koukám na OBS, a co se týče jako ztracených snímků, tak tam jsme pořád na nule. Bitrate mi svítí zeleně. Ještě mi napadlo, že já tam mám někde nastavený FPS na 30, to bychom mohli příště, to se už jako nebudu měnit dneska. Takže bychom to mohli zvednout normálně na 60. Vizumce teoreticky jaký mohlo pomoct tomu lepšímu obrazu, ale zatím, já si myslím, že se to asi neseká. No to písenko jaký zvláštní, ona se fakt spíš občas seká, je ta hra. Uvidíme. Jinak teda s tou FIFA jsme to vyřešili stylem, že jsme nechali opravit soubory z FIFA, že to nejspíš bylo tou hrou, ne tím modem, a tou opravou se bohužel smazala moje postava a Bertova postava, takže když se dneska budeme hrát tu FIFA, tak musíme vytvořit znova, což jako není samozřejmě problém. A akorát teda se budeme muset snížit celkový hodnocení, protože jsem koukal, že v tom aktualizovaném módu už Souček a Hrošovský nemají 82. Hrošovský má jenom 74 a Souček má 78. A my jsme měli ty posty taky na 78, že bychom to dali nějak tak na 75 zhruba. Aby jsme jako byli výjimeční hráči v naší lize, ale aby jsme jako nebyli jako přepal. No. Že to by samozřejmě ta hra jako pak už trošičku ztrácela smysl. Takže zhruba 74, 75, to bychom si dali.
Tak, Hradu budem šetřit do závěru. Laporte. No, Bulany má lepší staty. Tím, že je v plusu. Takže ho dáme, já ho dám za Laporte. Hradu dáme ještě za něj. A surprise attack. He's probably just trying to force his teammates away from the bunch. To ani ten Perez jako nemá jako špatný statistiky. Tak dáme dopředu Rosetta, pokud se tam ještě dostane. Dáme takhle. The breakaway is not to everybody's liking. The peloton has significantly increased its speed. The escapees have surrendered. The pack gave them no chance. Tak pojďme zautočit. V uniku koukám nikdo není, takže ten unik rozjíždíme my. Či je docela chřipný. Vypadá to, že to zvládáme. Teď se mi doma seká je ta hra, ale... Koukám Pere sebrané jako lídr našeho týmu. OK. To jsme z něj trošičku jako lídra trošku odebrali. Nevadí, a asi ten únik nevíde. Bo zatím nevychází, uvidíme, jestli někdo vůbec odejde z peletonu. Vypadá, že teď se dvojice docela úspěšně potrhla. Ale Rosetta to nemá nastavený, že má být. Má. Já mám, proč nejedeš? Jako za náma stejně jako jede peleton, takže máme trošku smolí, co se týče uniků. Tak, než dojedeme nějakým způsobem k závěru. Tohle je takový naše oficiální melancadramu. Než dojedeme k závěru, se dám tady nabít ovládač na PS-ko, kde jsme šli na to NHL-ko pak, tak abych měl připravený ovládač. Jo, jinak koukám, že španělská La Liga
že má taky že má už přerušenou, že už je přerušená. Že už všechny zápasy už tady MyLife Sport píše, že jsou odložený, teda co se týče aspoň 28. a 29. kola. Takže to, takže ještě takový menší dodání. A ještě kouknu na německou ligu. Jo, tam má taky odložený 26. a 27. kolo. Premier League teda taky má 30 a 31 odložený. Takže fotbal už se jako nehraje. Takže fotbal už se nejspíš nehraje v žádných v těch top 5 ligách. Čiže v Itálii je to samozřejmě taky přerušený, o tom se ví. A jako Francie nejspíš bude taky. Na to jsem tam nekoukal. Takže jediný, co se hraje, je Liga mistrů. Ta je taky odložená. Tak evidentně. Evidentně se teda jenom dohrávaly zápasy. Teď to úterý a ve středu a pak už další kola jsou teda asi pozastavené. Teda se určitě, když to píšeš. Když na Rose to spadlo na zem. No ale to ještě nejde, to je v pohodě. Kde je tady? TJ van Garderen, Bauhaus. Ok, Sepp van Mark. Garcia Cortina, ok. Samozřejmě, no tak to se necháme jako svést, že jo. Tady evidentně. Bahrain chce dovést svýho spurtera. Dnes se to rozhodlo, aha. Tak to. We're into the last third of the race. We'll soon know the final outcome. The pack is increasing its work rate. Some teams can't be happy with the breakaway. With percentages above 10%. Yeah. Já jsem si říkal, jaký makro Quintana, ale jako došlo mi, že smysl na Jara Quintana, ale zatím jako dobrou sezonu. Já jsem jako popravdě, mi i uniklo SED Paříž Nice, se mnou jdu podívat na výsledky, nebo jestli ji taky už přerušili. Já vím, že minimálně první, čekaj, já se radši podívám. Pro jistotu. Jo, jasně. 6 etap se už vodil. Tak ty asi nejspíš dojedou, ještě ty poslední dva závody. To mě jako docela překvapilo.
poslední etapa je zrušena. Takže, čekaj, dneska se ale šestá, takže zítra je sedmá. A v neděli osmou zrušili. Se potomhle, po Milan San Remo se koukneme, jak se dařilo jezdcům na Paříž Nice, protože jak říkám, jsem myslel, že je zrušená. Že jsem neviděl ani jeden závod, respektive ani jednu etapu. Takže se pak mrknem. To písemko je tak geniální hra, že když si pozastavíte hru, se vám to zasekne. To je bomba. Oh my, the guys up front aren't going to be making too many friends today. Pedersen v dresu mistra světa. Moc pěkný. Moc pěkný. Tak vysuneme se trošičku dopředu, ona pravda 50 km ještě do cíle. To je ještě daleko. V téhle hře teda jsou tak 2 minuty. Vím, že Sagan byl párkrát na pódiu, ale mrknem se. Můžete mi říct, kam sprintujete, jako? Ne, že by mě to jako nějakým způsobem jako trápilo, ale... Že je to trošku jako dost zvláštní. To si udělám takhle, pro jistotu. Já chápu, že vepředu je ještě jako šestičlenný únik, ale... Tam je někdo jako tak moc důležitý pro nás. Ne? Tam samý Ital. A respektuje 4 Italové. Counterattack by Matthias Frank. Matthias Frank útočí. Co budeme dělat? Matthias Frank útočí. Útočí, ale přitom odjel Gana. OK. Ne, tahle hra mě jako asi nikdy nepřestane fascinovat. Jsem zvědavý na příští ročník. Že pravda PCN 20 jsem nekupoval, takže nevím ani jak to funguje tam. Ale na 21 už kupovat samozřejmě budu. My jsme měli aktuální soupisky. No to jsem jako velice zvědav. Ono tam bude nějaká, že tam bude něco novýho. Some team managers mustn't appreciate the fact that there is a breakaway, given that the pack has increased its speed. Tak, přesunem tam našeho Pereze. Bych byl rád, kdyby třeba, že tak tohle je nejlepší textura přístavu, kterou jsem v životě ve hrách viděl. Ale ten tak mimochodem. Já bych byl rád, by třeba nějakým způsobem zlepšili i třeba tu drahou cyklistiku, nebo kdyby tam třeba přidali nový mod, třeba toho cyklokrosu. Jako myslím si, pravda, ten cyklokros by bylo asi těžší na udělání. Přece tím, jak to musí slízat z těch kol.
To je grafika, no. A nebo aspoň, kdyby, když už by zůstali jenom tak, jak to je, tak kdyby nějakým způsobem třeba i zlepšili tu grafiku. Myslím, že neříkám, aby ty textury byly jako úplně mega dobrý, že takhle ten keř nebo strom mi bohatě jako stačí do téhle hry. Ale jako to trošičku to pozadí, co je dál, by mohli maličko zlepšit, no. A nebo si myslím, že by tý hře, furt si to teda myslím, já jsem to názoru, že to měřítko té mapy, nebo měřítko jednotlivých etap, by se mělo maličko zvýšit, aby se nesprintovalo kilometr před cílem, ale skutečně třeba jenom aspoň těch 500 metrů. Že kdyby se to aspoň o půlku zvýšilo, že si myslím, že by to té plynulosti nějak jako by to nebylo na škodu, případně by mohli přidat krát 16, by se to kompenzovalo. Takže jako to si myslím, že by pomohlo nejvíc. No, koukám Laporte nám maličko tady chátrá. Tady jsem nějakým způsobem začal jít o kopeček dřív, než jsem čekal. Snad to naši sprinteři přežijou. Laporta to teda asi evidentně nedá. Ale Buany. Tady se jede tempo neuvěřitelné. Ten Petr Sagan tady rozjíždí normálně regulární útok. 23 km před cílem. To je moc hezký. Tim Valens pokračuje v jeho stopách. Jsem i Viktor Campenát. Že tak tady už každý sám za sebe. Kde máme Alaphilippa třeba? Ten až tady dokonce. Tady je Yates. Tady je normálně víc vrchařů než... No tak to dopadne tragicky. To dopadne tragicky, no. Tady má víc vrchářů než sprinterů, jako takhle do závěru, což je dost divný. Ale tady Dylan Groenewegen. Takže... A Trentin. To vypadá, že si to o vítězství rozdá buď jeden nebo druhej. Tak, 18 km. Furt se tady nastupuje, to je... Samozřejmě jsem zapomněl Sagana. A koukám, že je tady ještě Bennett, takže to není zase až tak hrozný. A jako tady se jako brutálně nastupuje, tady nastupuje Avermaet. Tak takovýhle Milan San Remo jsem snad ještě neviděl. PCMku, to teda... Nevím, co se děje, tady koukám, se ještě zjevil Ackermann. A už nás nemá jenom 34 pletonů. To je masakr. Ne jako kebab, tohle jako určitě ne, ale ten průběh jsem jako čekat nemohl. No a tady se zkusím pověsit jejce. Alaphilippe už nemůže, to je tak brutální tempo, že je dokonce i Julian Alaphilippe. Už jde z paletonu ven. To je neuvěřitelný. A teď nám odjíždí trojice Stewen, Yates, Sagan. To je jako masakr. To je masakr. Už i Herada jako pociťuje, že toho má dost. Takže by vyhrál Stewen, jo. Ty krása, no tak to by byla pecka. Tak dáme Energy Gel, když to už je možná pozdě. Když možná asi ne. Je to dost zvláštní závod. Přemýšlím, že má vůbec cenu ještě nastupovat, ale řekl bych, že spíš ne. Protože ten nástup bychom ani nepřežili.
teď nastoupí Sagan a bude konečná. Nastupuje Kurt Nielsen. Ten ale tohle, tenhle únik vypadá velice zajímavě. Uvidíme, no. Steven stále první, druhý Kurt Nielsen. Pak tady máme zbytek pelotonu, který myslím, že už jsou jenom rádi, že už se jede jenom z kopečka a pak rovinka dolů. Ale Filip se ještě dokonce zvedl. To je zázrak. Tak budeme se držet Sagana. Když ten vypadá, že už taky nemůže. To je jako masakr. Jdem za Alaphilippa. Nějaký malinký sprint z naší strany bude. Pojďme se mrknout ještě dopředu. Kurt Nielsen vypadá, že nezvládne dojet Stuvena. Greg van Avermaet padá na zem. Počkej, kde ho máme? Já myslím, že byl tady někde dopředu. Kde máme Avermaeta? A tady. No, tak docela jako pad z čela. Tak ano, počkej. Teď za fanarta, pojď. Protože Stuven vyhraje, to už je jasný. Teď se s kámo narazil úplně nejlíp. 1-4. Vyhrává Jasper Stuven. Opravda hra tady není jako sprinter, který bychom potřebovali. Druhý Kurt Nielsen, třetí dojíždí Matteo Trentin. Čtvrtý Oliver Nessen. Znovu je tady Garcia Cortina. A my jdeme v top 20, no. 18. Dokonce před námi 17. Petr Sagan. Jako super závod, no. Super závod. Quickstep to tady. Jako 8., 9., 10. Ještě koukáme tam i Flampard 16. Jako takovýhle Milan San Remo jsem ještě skutečně jako nezažil. Zkusíme ženský, to by mohla být docela sranda. Já teda jako ženskou cyklistiku spíš nesleduju, možná jak mistrovství světa. Já nevím, jestli to ale vůbec ještě, co se mi tam, jo, čte. Co tady domů, Tiplero, ok. Co tady mají ženy? Nesleduju vůbec teda, no já jako popravdě taky ne. Vypadá to, že ten moment je jako docela dobře propracovaný. Počkej, Sanremo jsme měli, Štrázy Bianche taky. Tak si tady dáme třeba tento závod. Marianne Foxová, no, to je tak jedna asi ze tří, co znám. takže... Čekaj, abychom to teda zase neměli moc jednoduchý. Tady máme to Foxovou. To je Zíza CCC. Van Floytenovou taky znám. Tím to asi možná tak končí. Možná, že bych si ještě vzpomněl na jednu.
No, asi ne. Ale zkusíme. Zkusíme tady za tuhle francouzskou. Custom, se můžeme přidat do konce týmy. Kolik to má hvězdiček probo? Čekaj, přidám si to tam. Jo, tady je Van der Briggenová ještě, tak tu taky znám. OK. Tohle jsou zajímavý drezy, toho streku, ale my si teda vezmeme tady. Ferrand Prevotou. Mě možná taky jako něco říká. Ale si jako s celou už nejsem jako jistý. Uvidíme. Já jsem asi ani neskoušel tenhle mod ještě. Tak, jsem chvíle Movistar tady má ženský tým. A pak zkusíme třeba ještě tu ten, teď nevím z jakého tento roku, ale tu historickou, tam by to mohlo být jaký docela zajímavý. Tak, všichni hry máme tady. Máme velice zajímavé drezy. Jako, já chápu, že to je jenom přepsaný jméno. Od kdy má žena bousy. Ale jako chápu, jako, je to jenom samozřejmě přetexturovaný drezy a přepsaný jména. Ale ještě se na ně díváme, ještě se koukáme na záda a ze zadu na helmu. Se na to nekoukáme ze předy, ale to by vypadalo docela zvláštní. Koneme se rovnou 130 km, to je asi logický. Tady se asi povesíme za Bělorusku. Tak je tady nějaký pád, to nás jako úplně netrápí. To nebyla jedna z našich žen, potažmo slečen.
Tak, blížíme se do závěru. Počkej, zpomal, díky, hro. Tak. To má 30 km. Zkusíme se posunout nějakým způsobem dopředu. The breakaway is not to everybody's liking. The peloton has significantly increased its speed. Oh, the list of those left behind goes on rising. I bet it says Washington. Tak pojedeme chvíli jako vepředu. No a koukáme ta běloruska, jak má docela dobrý statistiky. That's the end of the breakaway. The takže jedeme evidentně jako pomalu. Tak vypadá. Takže trošku zrychlíme. Musíme nastoupit. Tady v tom třetím kopci. Ten vypadá docela jako lákavé na nástup. Tak, teď jsme tam, kde chceme být. Což je fajn. Máme energy gel. Teď koukám se zleva, někdo snaží nastoupit. This climb is feared by many riders. The percentages are very high. Tak kdy bude vhodný čas jako na nástup, no? On spíš, jestli vůbec jako nástup budeme mít v plánu. Když teď by to teoreticky šlo. The current pace is a bit too docile for some riders who are looking to create a breakaway. Konce tady. Italka, já radši nebudu číst má. Chce spolupracovat, což je docela fajn. Ale ona je jako ve sprintu daleko lepší, no. To jako není úplně něco, co si chceme přivést do závěru. Ale ono nám bohužel jako nic jiného nezbyde. Takže jsme mohli nastoupit tady s tou druhou. Kdyby se podařilo, jako aby dojela tu první, bychom mohli taktizovat. Ale to nám bohužel tak jako nevíde. Ještě se k nám snaží dostat druhá Italka. 30 km. Sprint bude do lehkého stoupání. Watch out, a team leader is falling behind. Ten kilometers to the finish line. Tak nevím, proč jen první, ale trošku jako zpomalíme, když už to tempo si prý máme určovat sami. No to vypadá, že nás tady ještě ta skupinka dovede. Je tomu tak. Tak, pověsíme se za ní. A nebo že jsme se rozjeli vlastní vlak, no, si to riskovat nebudu. Tak máme tady kilometr. Čekej, jaký je velký ten kopec, no. There goes the sprint. Uvidíme. The strong men are giving their all.
Tak vítězství to určitě nebude. Čtvrtý místo, to vypadá. Pát nakonec. Top 5 jako, to se. To je asi v pohodě. Pátý, sedmý místo, no. Jako je to docela i znát, jako, že to nejsou, že ta výdrž jim fakt jako klesá o dost rychlejc. No možná, když si jako koukneme stamina 60. To jako není úplně nic zázračného. Tady tam má vole mínusy na to, tak to je o to smutnější. Podíváme se schválně na pódium. No, tohle. Tohle ještě jako jde. Tak dáme si teda 1989. Nějaký zajímavý závod by tam mohl být. Klasika Bianchi. OK. Lansandremo se koukám jako nezměnilo. Dáme si teda Lombardy, to nám chybí. A jako upřímně nevím, za koho tady můžeme jet. Už tady máme tak málo týmu. Selection. Šlo. Přijáme si tým, když možná očky. Dáme všechny pryč. Já bych si s tím nemusel tak hrát, ale kdybychom nechali to, co se jezdilo. Když to bude v režii jednoho týmu. Dáme se těch týmů třeba jenom 15, a těch tam zase není tolik. Může by nám stačit. Dáme si jenom 10. Dáme jenom těch 10 nejlepších týmů. Ale tady je Thunderpool, abychom mohli jít za Thunderpoola. Mělo by docela sranda. Tady je Endurine. To je předchůdce Movistaru, tu ten tým. Tady je Greg LeMond dokonce. Ale jo, zkusíme si vzít toho Thunderpoola. Tam, že nám to dal správný tým. Protože... Jakože nedalo? Proč? On to nejde. A nebo se to musí... No, tím se to vyřešilo, hele. Tím se to vyřešilo. Takže... Ať jako máme k dispozici. Jo, fan Poplovi to asi... Jo, je to jeho otec, no. Je to jeho otec. Ten jako Jean fan Popl je otec Daniel fan Popla a Boje fan Popla. Tak. Tak, no. Jako ten to nepřijede, tady. Tady bylo moc jednoduchý, je to za Panasonic tým. My jsme jeli za Indurain. Bylo chci taky moc jednoduchý.
Znamená tady italský tým. Třeba. Teď koukám, že Sparta odmítla Haškovu výpověď. Kamo, já jsem teda ještě neslyšel, že by fotbalista dal výpověď. Ale jako budíš. Teď koukám, že co se týče ještě biatlonu, tak v biatlonu se jede zítra poslední závod. V neděli už je zrušený a nejspíš teda, když to píšou, tak to vypadá, že i ty poslední v tom Norsku, myslím, teď se jede ve Finsku v tom Kontiolahti. A ještě jsem měl, myslím, jeden, teď nevím, jestli v Norsku. Asi, tak ten se spíš taky nepojede. Takže to vypadá, že co se týče jako sportu, tak je v Oslu, no. Takže to vypadá, že sport jako končí jako celkově úplně všude. Tam to je zrušený, no. Jako chápu to, no. Že omezí jako diváky, jsme mohli vidět i u nás v biatlonu, že zrušili diváky na stadionu a oni byli za plotem. Že asi z tohohle důvodu nemá cenu jenom rušit diváky ze zápasu. KHL se ještě ne, jo. Já víš, jak Rusko je jiný životní styl. Čekaj, já teď vlastně oni mají v KHL ten jeden čínský tým, ne? Nebo není. Já jako vůbec, jak to mají, jak každý rok je v KHL jako jiný tým. Tak se právě teď jako nejsou pejste, jestli tam mají nějaký čínský tým nebo ne. Protože že už tam není, nebo že tam ani nikdy nebyl. To je taky dost možný. Je, ale do playoff nepostoupil. Já myslím, že kdyby tam jako postoupili, že by se nehráli.
A předtím hrál kvůli tomu v Rusku. Tak jestli už jsou v playoff, jakože teda jsou, tak to by teoreticky mohli dohrát, jako Rusko není zase až tak nakažený. Jako můžou být rádi, no. Že to je asi jediný Rusové. Nevím, jak mají na tom v Rusku fotbal teda. A tam se nejspíš teda ještě asi taky bude hrát. Já právě jaký vůbec jako nesleduju ani fotbal, ani KHL, popravdě, nesleduju. Jako nemám ani, popravdě ani důvod, proč bych sledoval KHL. Když si vezmu, že můžu sledovat NHL. Když to bude znít dost zvláštně a divně. Tak proč bych koukal na KHL? That's the end of the breakaway. The pack gave them no chance. Things are heating up in front. Team managers mustn't appreciate the fact that there is a breakaway, given that the pack has increased its speed. Kvůli Čechům, no, to je jediné. Ale tím, jak nesleduji jako vůbec KHL, tak nemám ani představu, kdo tam z našich hraje. Takže jako se mnou je tohle, co se týče jako KHL, docela složitý. No. Se to seká, čeká zkouknu. To se seká spíš hra. Se seká hra, ne stream, si myslím. Přece jako písemko v krát 8 modu. Nebo krát 8 zrychlení, takhle. Tak.
Jako i dost zvláštní. There's a sustained rhythm at the moment. Some riders definitely won't be able to keep up. Jako Jaškin asi jediný, kdo vím, že hraje v KHL. A že byl druhý, jsem teda nevěděl, a tak to teda je pecka. To by mohl zvážit NHL. Když počkej, on vlastně Jaškin hrál v NHL, ne? Nehrál ve Washingtonu? Loni nebo předloni? Spíš předloni. Loni dokonce, no tak já vím, že zmizel z NHL, a tak, no, tak to, co jsem si asi ještě na, si i splet s tím KHL. Předtím St. Louis. The riders are going through a very tough portion with percentages above 10%. The pack really doesn't look interested in following the breakaway. Things have slowed right down. Škoda, no, že odešel. I furt, že by šel do NHL, no. Jako. Samozřejmě, čím víc Čechů v NHL, tím já budu radši, jako já mám. Já Čechy sleduju jako rád. Já jsem rád, že i třeba teď se daří Pastrákovi, že přece jenom nás viditelní, aspoň co se týče jako hokeje. Že teď jsme lehce, si myslím, posledních. Se nebojím říct, že od poslední zlatý medaily, což bylo 2010, a pak jsme vlastně měli 2011 ještě bronz, pokud se nepletu, tak od té doby jsme v trošku jako v výpadku, co se týče jako hokeje. A teď si myslím, že letos se ukázalo, že bychom se mohli a i vracíme mezi tu top 6, no, že bychom mohli být v top 6. Že teď si myslím, že třeba jako před náma, nebo srovnatelně s náma, si myslím, že by se dali považovat třeba Němci, Švýcaři, no. Jako představit by Dreisaitl, který se narodil v Česku, tak by reprezentoval Čechy. Tak to by bylo jako mega, mega hustý. Myslím si, že by nám jako hodně pomohl.
Jako v top 6 já nevím, no. Jako výsledky jsme jako moc teď jako neměli. Já jsem se jako jeli o to 6. místo. Nevím, no. Asi jako teď z pohledu jako letošní sezóny si myslím, že jsme se tam vrátili na to 6. místo. A být letos jako mistrovství světa, tak si myslím, že jsme bych nám i dokonce věřil jako na medaily, že bychom třeba letos třeba mohli získat bronz. Záleželo by samozřejmě, kdo by jel na mistrovství světa pod nás. A já samozřejmě, jak by se nám dařilo, to samozřejmě můžu říct jenom takhle od voka, že bych si přál bronzovou medaily. No samozřejmě i stříbro mezi zlatou. Třeba na olympiádě, no. Jako, je to pravda, že oni nejsou tak konzistentní. I výsledek, ale za tý top 6 by bylo, jak by se znovu mělo hrát. Ježiš, teď mi vypadl ten název. Jak se hrá mistrovství světa, olympiáda a to třetí. Watch out, a team leader is falling behind. It looks like the pack is in the dust collectively, but the riders would seem to be okay to carry on. We're already at the halfway stage. Světový pohár, jo, přesně. Takže na světovém poháru bychom neměli mít jako Češi svůj tým, že jo, což jako taky. Má co dočinění s tím, že si myslím, že v té top 6 bych řekl, že nejsme. Nebo spíš teď už bychom tam teoreticky jsme se mohli letos vrátit. Ale takhle bychom byli v týmu Evropy, no. Kde teda jako paradoxně by byla pomalu půl hráčů od nás, takže to samozřejmě jaký o něčem svědčí. Ale myslím, že ten šestý tým ten šestý tým měl být, myslím, Německo, ne? Zrovna. Když se na světový žebříček, ale můžeme se podívat. A já jsem vlastně zapomněl potom se ještě podívat na tu cyklistiku. Zastavíme se na chvilku cyklistiku, ať přece na to zase nezapomenu, co by byla jako naše klasika, nebo aspoň u mě. Tak, kam je tohle za tajidlo? Tak, mrkneme se nejdřív na tu cyklistiku, na to Paříž-Nice. Tak, dáme se to hezky scrollu dolů na první etapu. Tak, první etapu vyhrál Schachmann před Teuncem, Benotem, Alaphilippem a Bowlem.
Okay. Sedom, jsem se chtěl doříct, že se podívám ještě na profily těch 6 etap. Co jsou za náma? Abych měl přesto vůbec, co se jelo. Že tohle... To mají tak mizernou fotku, nebo... se mi nenačetla stránka, jak měla. Vypadá to, že mají fakt takhle mizernou fotku. Toho profilu. Ale tady, ono to blbě vidět, ale v závěru byl menší kopeček. A fakt malej. Druhá etapa vyhrál Nicolo před Ackermannem a Stuvenem. Oni tady fakt mají jako hodně, hodně mizerný fotky těch etap. Ale tohle samozřejmě čistá rovinka. Teď, třetí etapu vyhrál Garcia Cortina, hele. To je pěkný. Jinak musím říct, že ten Bahrain má docela zajímavý drezy letos, jak se spojili s tím McLarenem. Takže ta oranžová je jaková... Jak bych to řekl? Že jako proti červeným drezům, černým drezům, nebo modrým drezům, který přece v cyklistice jako vládnou, tak ta oranžová je taková do oka bící. To je CCC a je na tom podobně, ale jako docela, mně se ty dresy Bahrainu docela líbí, takže to je docela fajn. Celkem tady koukám druhej, jo, tady poprvé třetího ani neznám. Třetí etapa je víceméně jako rovinka. Čtvrtá etapa je, koukám, časovka. To je Ralf Krak Andersen. OK. Druhý Schachmann, Asgren. Dobře. Pátá etapa. Je taky rovinka. Tu vyhrál Bonifacio. Tak o něm jsem třeba za loňský rok jsem vůbec neslyšel. Druhý znova Garcia Cortina. Cortina teda. Třetí Sagan. No a šestou etapu jsem sem rozkliknout. To je pěkný. Od 28. místa vidíme, kdo jak dojel. Čekaj, musím, podívám se tady. Tohle smažu a to byla, tady byly nějaký menší kopečky v závěru. Tak, šestou etapu, je to šestá etapa. Jo, šestá etapa, vyhrál Thijs Benoot. Před Michaelem Matthewsem. Kam Štyba 26. OK. A celkově teda... Celkově vede Schachmann před Thijsem Benootem a Hikitou. Tak to je docela pěkný. Ještě kouknu, co zítra tam má být nějaká horská etapa. No, to vypadá velice slušně. To vypadá jako velice slušně, tahle etapa. Si to koukám, je to zhruba 400, takže 1000 metrů do výšky nastoupat poslední kopec, to je pěkný. Tak se zítra budu koukat, tak se na to nezapomenu. Takže tak. Tam se mám koukat Quintana, no, uvidíme, třeba jo. A ještě kouknu teda ten hokej, ten tady mám připravený taky. Je to teda 2.19, což více méně aktuální, kde jsme teda braní jako pátí.
Slovensko třeba devátý. Řekli, že jsou trošku možná i níž. Ale samozřejmě. Kolem Rusové byli 2.18 až třetí, jo, že se zvedli o jednu. To je zajímavý. Jo, oni asi byli druhý Švédě, protože vyhráli mistrovství světa, že jo, tak si koukám, jako klesli. A Amici k nám klesli o dvě, no. Jako myslím si, že tahle top osmička, že zhruba je každý rok, bych řekl stejná. A že kdyby se jako mistrovství světa hrál jenom v 8 týmech, si myslím, že jako každý rok by tam hrálo stejných 8 týmů. Jako co se týče kvality týmů, že Slováci by tam podle mě nepostoupili. Když se řeknu, jakhle byl by. Ale třeba se taky Slováci zvednou. Kyrgyzstán, tyhle. Noví, jo, nováčci. Ale v Tajsku se začal hrát hokej. To je pěkný. Čína je 32. Pěkné, jo, pěkné. Tak. Jdeme pokračovat do našeho závodu okolo Lombardie, kde teda jako ve skutečnosti i karanténa. Takže teď musím říct, že se zeká ta hra. Musím říct, že asi po jak dlouho hrám, no hodinku a půl hrám PCMko, no. Teoreticky bychom mohli změnit hru. No. Nevím, proč se ho písemko jako tak seká. Možná to třeba dělá i ten mod. Je to dost možný. Celý Itálie karanténa. Já jsem to jako nemyslel, jako, že je jenom v Lombardii, ale... Samozřejmě... Řekl jsem to asi trošku blbě, no, přiznávám. Some team managers mustn't appreciate the fact that there is a breakaway, given that the pack has increased its speed. Tak uvidíme, jestli tuhle etapu dokážem vyhrát. To bylo by to fajn. No a pak... Chceš kebabe pak dát NHL-ko, nebo pak zkusíme tu FIFU? Je mi to jedno. Nechám výběr na tobě. To je na tobě, jo. Dobře, no, tak já myslím, že ti nechám... Že ti to nechám rozhodnout, ale tak... Tak dobrá, no. So this is the last third of the race. Anyone who is gunning for victory has got to make a move fairly soon. Ale můžeme klidně pak zkusit
třeba tu FIFU třeba na, zase na hodinu a půl, když tak máme. No když teď jsme měli hodinu a půl tu cyklistiku. Já si teda najdu v rychlosti záznam z toho streamu, abych tam Berta mohl vytvořit. Já jsem to vydával zrovna, nebo že to vyšlo zrovna dneska z té FIFI ten záznam. Jo. Takže abych ho tam nezapomněl přidat. Tak, počkej, jak nám to? My jsme tady zase navěli cyklisti. Zatím moc jako v pohodě. Bys mohl vyhrát, hele, doufejme, že jo. Jako snažit se budu, máme tady ještě k sobě jednoho domestika, což je fajn. Vypadá to, že mám jako, teď nevím teda, proč kámo jedeš tempo, jen tak tě zastavím. Protože si myslím, jako, že není úplně jako důvod k tomu, aby jsme vyvíjeli tempo zrovna my. Já mám Indurajna, to byl asi náš největší konkurent. Tady se nám zrovna jako pokouší poodjet. Jsem se vrátil klukám akorát včas.
Tak, pojďme se to... pojďme, musíš to přezít ty, kámo. Musíš za nima vyrazit. Drží se nás další to. To je jako spousta italů. No a jediný, kdo je vepředu, je teda Miguel Indurain. Čekaj, já mu nebudu odjíždět, mohli bychom to ve dvou to dotáhnout zpátky. Si myslím, že asi úplně nebude marný nápad. Přece jen ve dvou se to táhne líp proti jednomu. Falling behind, a team leader is falling behind. A zvlášť přece jen teď bude ještě docela dlouhá rovinka, tak tam bychom se mohli snad i vypomoct. Kam jako budem si pomáhat, nebo ještě tady vpravo nahoře nevidím. Si pomáháme. Nevadí, ale vypadá to, že jede. Takže aspoň něco. Možná je ta hra, co... i teď jsem jako docela opticky, nebo... A nějakou fyzická prostě se skálou. Nevím proč. No a myslím si, že, že skončíme druhý. Když teoreticky... Kámo, dojedil ho, super, chytili jsme Indurajna, to ještě ne. Ale jo, už jsme ho chytili, dobrý. Tak aspoň něco. Já ho budu followovat. Snad se jako nezničí, jako v tom kopci. Bylo by fajn, kdyby na nás lehce počkal.
jako z tohohle pohledu to vypadá, že kdybych chtěl, že normálně teď prostě udělá pár rychlých temp a bude se o parník dopředu. A to, že nás šetří. Ale musíme se jako vzít vodu. To asi ne, že ne. 15 kilometers remaining. Má kopci. Za chviličku. Kámo, nezdržuj nás! Když nemůžeš, tak běž do prdele, ale ne, že nás jako stáhneš sebou do hlubin. Já to no, ve sprintu Vinen asi nebude mít úplně šanci. Když samozřejmě je těžko říct. Tak 11 kilometrů. The finish line is getting close. The riders just passed the 10 kilometers road sign. Tak síle nám přibyly, což je fajn. Tak dáme energy gel. Závěrečný kopec. Jako hora, kdyby to bylo trošku delší, jak si myslím, že jsme na tom dobře. Indurain útočí. And he moves on to the attack. It could be decisive. Tak vyne nám odpad. Tak ještě se drží, kámo. Ještě se drží, zuby nechty. A dokonce se udržel, a to už jsem čekal, že bude pryč. Nám to sebralo víc sil, než jsem jako myslel. Ale dobře. Into the last 5 kilometers. And off he goes. He's giving it one last go. No. Mohl jsem to zkusit možná o trošku dřív. Ale ne. Ale ne, tady. Z toho nic nebude. 3 kilometry. Uvidíme, no. Tohle. 2 kilometry. Pojď jim do rajinu, sprintuj. And there goes the mad burst for the final sprint. No, je rychlejší, ale jsme druhý. A jsem si, že to je jako super výsledek. A škoda, no. Je rychlejší. Ale těch Italů vepředu, jako to je až hrůza.
Tak. No, v minulosti byly to OP Italové, no. Jako je to tak? Teď jako... No, tam nejsou úplně nejhůř. Ale pravda, že až skončí Nibali za pár let, už taky nebude asi dlouho trvat. Tak těch jako kvalitních vrchařů, teď myslím na vrchaře, tak to bylo trošičku na opadku, no. Teď je éra Kolumbíců, no, co se týče vrchařů. Teď nevím, jestli mi spadla hra, nebo co se zase děje. Ale spíš se to jenom dlouho načítá. A je pravda, Britové jsou taky dobří. Když pravda. No, chtěl jsem říct, že Frum končí, ale to možná letos. Frum možná letos skončí, nebo příští rok. Ale pravda, oni tam jsou Jejcové. Je tam Geohard. A ještě spoustu dalších kvalitních britských závodníků, takže Furman samozřejmě Briti nekončí. Já ale fakt se načítám tak dlouho. Nevím, co s tím je. Samozřejmě zapomněl jsem na Tomase, že jak je jeden z těch, momentálně z těch Britů, asi jeden z těch nejlepších s Jejcema. A už je to dobrý, už se to odseklo. To v pohodě. No tak jo. Takže jdem zkusit tu FIFU, já jsem si tady zatím během toho závodu jsem si napsal poznámky o Bertově, takže to je v pohodě. Což znamená offline origin máme, to je v pohodě. Frosty moc jsem pro jistotu nechal zaplech. Víš, že tyhle dva vypnem. Tyhle dva vypnem a dáme tam zpátky tutem. Takže tamten jsme měli patch 1.0.4, tohle je patch 2.0.0. Takže to by mohlo být docela fajn. No a doufám, že se nám jako zapne FIFA jako v pohodě. Doufám, že jo. Že ani ne před dvouma hodinama, teď už teda po tom celou hodinu a půl streamujem, tak hodinku před streamem mi tenhle mod normálně šel zapnout, půl hodiny před streamem šel zapnout ten druhý, tak doufám, že se jako za tu dobu nic nezměnilo. Počkáme si.
Počkáme si. A? A vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Je tomu tak? Načetlo se vám to, je to bomba. Tak já se ještě pro jistotu podívám, ale jestli se to načetlo pohodě. Já myslím si, že by to mělo být v pořádku. Česká liga tu je. Podívejte se, jsou tady jaký, takže to vypadá v pohodě. Takže jdem vytvořit ty hráče. A zkaz si konečně zahrajem za Budějky. To mám teda radost. Takže, vytvoříme nejdřív Berta. Super. Dokonce jsem mu vybral jméno v komentáři. Jenom má tam změnu jednoho písmenka. Tibor Medvěd. Berk. Řekla tým. České Budějovice. Ofenzivní záložník. Číslo dresu 18. Pravačka. 18. února. Tak. Teď. 173. 63 kilo tam měl. Takže teď měl střední vlnité, pokud se nepletu. Ale měl by to tak být. Černý vlasy. Tohle. Černou má. Takže takhle. Teď kopačky jsem teda nezaregistroval, ale to vím, že nechával výběr na mě. Udáme třeba tuty. A chtěl vytažený dres. Teď myslím, že měl normálně, tady měl funkční triko. A ještě něco? Ne, vypadá to, že to je takhle všechno. Takže takto. Akorát si teda nepamatuju, co chtěl být. Co jsi chtěl být, TKBB? Já vím, že jste byli... Nebo že jste byl jako typově úplně jiný. Ale se ani nepamatuju, co chtěl být Bert.
chtěl být rychlej a vytrvalý. On chtěl myslím, že být... Jo, už vím. On chtěl být na přihrávky. Už jsem si vzpomněl. Takže... Nějak teda by to bylo okolo těch 74. Točná pozice, jak on je. Ofenzivní. Já jediný teda jako brankář jsem si zabral penalty, nic víc, jsem skromný, ale zrychlený. Jako fakt vyloženě jako nevím já. Jak to jako by já síla. Tohle přehrávku máme teda víc. Zhruba uvidíme, co z toho vyleze. Že tak se to samozřejmě upraví. Tak uvidíme, co z toho vyleze. Použít a odejít. Takže trošku to, maličko to shodíme dolů. Takže. A možná známý jako, že dám pryč. Jenom to zkusím, jestli to tam. Jo. Známý jako musíme dát pryč, to nemůžem dávat. Aby se to správně zobrazovalo, tak trošku, no to tam asi nechám. Vidíme takto. 75, a jo, to je v pohodě. 85 je v pohodě, tak teď vytvoříme tebe. Můžu vytvořit. Tak kdybych mi to sem napsal, nebo já si to můžu vlastně najít na Steamu, nebo jestli mi to sem napíšeš, to možná bude rychlejší. Já se přepnu zpátky. OK. Drahoslav Jelen, to je super jméno. Tak já zatím změním tým. Přát se mi to nechce. Ale budeš muset. Budeš muset. Zkusím najít zatím, jak se řekne kebab anglicky. Víš, jak se jmenuje kebab, jak se řekne kebab anglicky. To tady asi jako stejně jako nebude, ale jen tak pro zajímavost.
Kebab je prostě kebab. Vidíme, no, jestli tady jako něco bude podobného. Jakože není. Zkusíme třeba odpo, jestli tam bude něco jako Patrik, to může být si teoretický příjmení. Ale je, Patrik. Teď jsem si to všimnul, jak tady máme to logo MHDčka na těch šortkách. To jsem se teda nevšiml, jsem je jako i ve skutečnosti, ale nejspíš jo. To je pěkný. Dopravní podnik města České Budějovice. To je pěkný. Tak kebab je pizza. Si říká, jak se říct. Taky záložník, viď? Která budeš defenzivní. Budeš takový Kante. Český Kante. Kante v Budějovicích. Já ti zatím načrtnu ty statistiky. Nebo... Počkej, dáme pohyb. Přesně tak, no. Takže defenzivně záložníka mám. Takže já ti dám něco víc do bránění. Zhruba takto. Ale taky nevím, co z toho vyleze. Vytrvalosti k tomu víc. Jo, střed dálky zhruba k to. Tak, jinak, počkej, jasně. 10.9.97. OK. Ještě číslo drezu a jo, to už píšeš, super. 7 předpokládám pravačka. Pravá noha, super. Tak ještě vlasy, potažmo vousy. A barva samozřejmě. A to je... Jo, a ještě si chceš nějak upravit dres,
přát spodní tričko, jako má Bert, nebo jestli chceš nějaký, máš vybraný kopačky, případně nějakou, nějaký potítko na ruku, či tak. Středně dlouhé. Tak já to tady nějak projedu. Něco vyberu. Středně dlouhý může být něco jako jídlo třeba. Ještě koukám, ještě se očkej, dáme hnědou barvu. Spíš tuhle, ještě koukám, jsem zapomněl jméno a adresu změnit. A vousy chceš nebo ne? Straniště nebo knihy? Počkej, já dělám to. Straniště teda. Asi jo. Tak, to máme. Takže... Tak to. Ty ještě můžeš vybrat kopačky, já ti jakhle nějak v rychlosti projedu. Tak stačí napsat třeba, nevím, Adidas červená, pak nějak z toho dohledám. Puma nějaká, ok. Tak jsou tady jenom dvě. Takže takhle můžu nechat? Takhle můžu nechat, já zatím dám hotovo, uvidíme, se podívám rychlostně na to hodnocení. Se jsem ho nepřepál, dres ne, choká. Jo, trošičku přepál. Vidíme takhle. 76.
obehnu, tak ještě o trošičku. To by mohlo zubavit. Ještě maličko. Ta hra to dělá schválně. Tak tady dáme trošku rychlost sprintu uberem. Brankářský skok ti hodíme na 10. To už by mohlo. Nemohlo. Ale nebudem to Bertovi říkat, necháme to tak. Tak sebe vytvořím velice rychle. Já si to ještě nějak tak jako pamatuju. Tady nemá nic na mě, ale tohle možná vypadá asi nejblíž. Přepálím sebe. Já nevím, když si tady já aspoň k těm 80 ušel, jak moc mi to změní. Jak moc to budu mít, plus teda jako sám taky 4. Uvidíme, já fakt nemám jako představu. Ten brankář se vždycky dělá k nejvůř. Penalty si dám nahoru.
kopáč penalt. Jako kohák v okresním přeboru, co budu kopat. Zhruba, uvidíme. Uvidíme, co z toho vyleze. Jsem sárevě. Tak to jsem se hodně netrefil. Uvidíme takto. Počkej, ne. Takto. Jsem se opět, ale paráda. Lepší než šáfa. To ví, musí být. Tak. Nová kariéra. Jdeme na to. Kariéra trenéra. Mě nezajímá. Budějovice. Já budu muset musím si vymyslet nějaký random man. Čekaj, vezmeme to trošku podle skutečnosti. Já se kouknu, kdo je trenér Budějovic. David Horejš. Ok, takže to. David Horejš. Teoreticky asi celé k němu sedí nejvíc. Máme jenom takhle. Jsme v český lize, nemáme na oblek. Co jde sranda, ale. Tak, no a můžeme pokračovat a můžeme se na to konečně vrhnout. Tak tohle klidně asi můžeme nechat zaplý, to mě nějak netrápí se to a 3D jasně. Pokračovat. Kariéra Twitch, to je přesně on čo. Tak už přejít k pozvání. Tak pojedem do Německa, to nemáme zase až tak daleko. A pojďme... Čekejte, musíme si změnit nejdřív teda taktiku. Formace... Budeme rád na toto. To bude přesně něco pro nás. Přesně ono. Třeba nějakýho hroťáka. Tak, tohle máme.
uložit. A jdem nakupovat, takže kolik jsme to chtěli kupovat? Chtěli jsme koupit Haalanda do Budějovic. By byla sranda. Naše očekávání. Se představu, jak chceš. Proč je tady ženská? Proč je tady ženská? Ačkej, co to je? Výška 1 cm, to je nějaký buk. Minus 1 cm. OK. Dobře. Ne, dobře, s tím Haalandem si dělám srandu. Tuber. Ale já nevím, jak minus 1 cm bude úplně hra na hřišti. Jestli nevím, co já tady zase koukám. To se nám trošičku přehodilo. Co jsme potřebovali? Věk 2020, no. Ale zkusíme. Já už jsem si normálně zvyk na ten Football Manager, že teď nebudu vědět, koho mám hledat. Země, Česko. Česko, Česko, Česko. Kde máme Česko? Česká republika. Koupneme se nejdřív do Spartičky. Jo, jinak nevím, tady se asi Láďa Krejčí jako levý křídlo, myslím si, že jako pokus dobrý o Ladislava Krejčího, ale že to není zrovna ten, koho mysleli. Ale jako v pohodě. Vezmeme se od nich, ale Hložek bude drahej, ale myslím si, že Drchal, aby jsme teoreticky získal mohli. Já mám tady nejdřív scouting, aby jsme věděli, jak je na tom. Ještě si... Jo, on tam přišel vlastně až letos. Takže tam vezmeme jenom Drchala, koukneme do Baníku, jestli by tam někdo byl pro nás. Co na to Stronatého vyzjistíme, jak je na tom. Kouknout do Slávky. Tak samozřejmě píš, kdo by tě napadl na posílení našeho klubu. Kde je Slávě? Tady jsem jim přidal akorát. To jsou nás až moc velký jména. Hovorka taky. Asi se pro nás jsou všichni až moc dobrý. No, necháme to takto. Zatím. Uvidíme, co... Jak se nám tanky... Jo, a pozor, tady musíme vlastně nastavovat tréninky. Orlando od nás chce odkoupit hráče. Pro mě, za mě. Jednat. Můžu se domluvit, navrhnout novou přestupovou částku. Domluvíme se na milionu třeba. 1 250 000. Podáme milion 50 000, takhle.
Okej. Předložit. Budeme prodávat hráče s procentama ze zisku z dalšího prodeje, to zní jako fajn nápad. Okej, berem. Že potřebujeme levýho záložníka nějakýho. Tak dáme si molet zápas, ty přátel, jaký úplně hra nebudem. A je. Nějaký špatný brankář v Budějovicích. Jedna. Tak, jdeme na ten trénink. Máme v týmu, koukáme jenom tři nadějný. To jsi měl chytit, no. Jasně, všechno. Všechno jsem měl chytit, je mi to jasný. Takhle. To přepínání obrazovky mě trošku mrzí, ale s tím nic neudělám. Já mám v týmu jenom tři nadějný hráče, jak já teď, aby to Berto nebylo líto, dorovnáme taky na 76. Nebo to uděláme tak nějak v rámci mezí. Počkej, dáme. Dáme mu na krátký a dlouhý přihrávky. Teď dáme tebe. Dáme na bránění. A zlepším maličku i sebe teda. Už nám přišla závěrečná zpráva, OK. Podíváme se na něj. $69, hodnota 1 800 000. OK. Drchal ještě nevíme. Václav Hemelka, 2 míče. Musím se pak přesně podívat, kolik máme peněz. A Ekpaj nám dal gól. Jedna. To vypadá dobře. 3-1, to už vypadá výborně. Bert dal dokonce góla. Tak máme dostupný trénink. Mršič prodám. Tak a máme teda k dispozici
4 miliony. Tak na tom nejsme úplně špatně. Pozice reprezentačního trenéra, myslím, že nás zatím netrápí. Ale na host běž. Hostování klidně běž. Tak Drchal, 68. Máme tam nějaký volný hráče. Víme, jak dopadne třetí zápas. Ale Ber dává dalšího góla. Pěkně. Rabušič. Pěkný. Je Ledecký se prosadil, dobře. Vyhráváme 3-0. Paráda. Už nás čeká, koukám, v semifinále. Postování odmítnuto. Získali jsme peníze. To mám radost. Zaměnil se nám obránce, dobře. Koukám teda, že by se nám jako hodil. Zkusíme teda toho Drchala. Dá do výběru přestupu. Gol Mebrach, to je volný hráč, jo. Sparta ho vyhodila z týmu. OK. Jako mohli bychom ho vzít, jako proč se ne. Já nevím, kolik může mít, hledá se nový klub. Budeme ho skautovat aspoň. Koukneme se ještě. Mně by se líbil ten Stronaty. Toho bychom klidně asi mohli přivíst. Nebo to Jemelku bychom mohli přivíst. Václav Jemelka, uvidíme, kolik za ní budou chtít. Má hodnotu 2 miliony, no. Zase jako nechci dát půlku našeho rozpočtu jenom za obránce. Bože. OK, tak ten v tom případě padá. Dobře, taky padá. Tak. Gol gole. Chceš jít k nám jako volný hráč? Hele, Českou ligu už znáš. Ve Spartě tě nechtěj. My tě vezmeme. Jenom na jeden rok, jo. Jak kámo, spojí na dva. Může být dobře. A jo, ale já nevím, kolik chce. Ty krása, jsem měl počkat nejdřív s tím. Tohle to bude hrozný. On se je hodně naštve. Já nemám představu, kolik mu mám dát plat. Dobrý, naštval se. Chce 2,5. Jednáme, já mu akorát smažu to za ty góly. Počkej, ne, upravit.
Dobrý, pohoda. Takže jsme získali útočníka. Zcela zdarma. Má 64 hodnocení, ale to jako nám tak úplně nevadí. My tam máme dokonce ještě lepší obránce. Čekaj, jsem se vůbec nepodíval na naší střídačku. Možná byla chyba. Co tady maličko se řadím, jenom abych měl přehled tak o našich hráčích. Ještě mi tady máme dalšího brankáře. Okay. Takže nám chybí levej záložník. Levej záložník. Jebabe, najdi nám levýho záložníka. Ať máme někoho. Dobrýho. Tak jak jsme to? Odpočatí jsme. Tak uvidíme, jak Mebrachtu zařídí první zápas. A v finále si když tak zahrajem. Možná. Uvidíme. Pokud se do něj dostaneme teda. Prohráváme 1-0, dobře. To není dobrý vstup do zápasu. 2-0. To vypadá špatně. 2-1. Kebab dává gol, hele, pěkně. Ale bohužel to teda nestačilo na postup, ale nevadí. Ale jako v pohodě, jenom předsezónní turnaj je úplně v pohodě. Stali jsme se do skupiny, nějaký peníze nám tam přišly navíc. Jak skupina C? Jo, to je MOL Cup, aha. Počkej, a proč se MOL Cup hraje na skupiny? Nebudu se ptát. No mě tak právě, že levý záložník taky nenapadá. Ale teď se pěkně zlepšil, kebab je pěkný. Ten molkap je trošku zvláštní, ale budíš. Odměna turnaj, zvýšení rozpustu, pěkně. Podívám se, o kolik nám to přidalo. OK. To přidalo docela dost peněz. Dobře. A tak zkusíme toho strona, tyjo, když jemelku nám to nechtěli. Levej záložník. To uděláme velice jednoduše. Nezvýchozí, dáme si Česko a dáme si přímo jako levýho záložníka. Tréninku dávám všechno, no tak to má být. Uvidíme, kdo tady je. No nic moc.
Nic moc. Zkusím ještě levý křídlo. Sikoru bychom... A to je, počkej, to je ten slávy zcelost. A tak to asi úplně nevadí. Máme sledovat. Je ono na hostování, tak nic. Jsi taky na hostování. Zkusíme tady Brazilce vyskautovat. A když jsme u toho, tak zkusíme i nějakýho hroťáka. Nějakýho vysokýho eventuálně. Jenom se podívám. Jo, on tam vlastně má hodnotu. On má hodnotu 8 milionů, to je jako masa. Komličenk. Tam má hodnotu 9 míčů, to taky pro nás úplně není. Zkusím vyskartovat půl kraba. Mně se mi s tím docela líbilo. Jen pro zajímavost, kolik má cenu tetek. A tady ten 196 cm. Kolik můžeš mít? Klubu 2.19, no tak ten tam asi ani nepůjde. Předpokládám. Ale jen tak pro zajímavost, tady máme pár hráčů na scouting. Co jsi, brankář? Ale proč ne? Pojďme jednat za 650 tisíc. Polička. Máme ještě dva v rezervě. Navrhnout. Zkusíme 900. A už, tak to jsem přepál. Tak nic. Tak nic. Tak třeba se ozve ještě jednou. Nabídka k přestupu Táborský. Jednat. Ty kámo, klidně můžeš odejít. Ale to zase levej záložník, takže tam navrhnout. Ale dáme jenom 300 pádio, nebudeme to teď zvedat o tolik. Naše poslední, hele, přijmout. Přijmout, jenom 34, tady nebudem navyšovat, když nechtějí. Konference. České Budějovice, motivovat. Motivovat do zápasu. Táborský prodán.
300 pádio. To je fér, co? Tak. Máme tady hlášení ze scoutů. 64. 67, OK. Tetech má 3,5 míče, ale toho stejně nechcem. 62 to nic. Tady budeme sledovat nějakého zajímavého hráče. Štětinu taky nechcem. Nechcem. Korný by mohl být docela dobrý sledovat, ale on je na hostování. Tak, jdem do zápasu. Půlkrava, až tak zvážíme. No a jsem zvědav, jak dopadne náš první zápas. A už se úplně těším, až vypadnem z molkapu. Ještě, že to je na skupinu, ale to je normálně pro nás plus. O, teď jsem se netrefil, nevadí. Perle. Nemůžu střílet. Snad to bude v zápase lepší. It is a great fixture with a wonderful history and the usual hype has been building all week long. The stadium is full and the fans are getting to fever pitch. Docela dost se to seká. Šmaré jak toho. A jo, pravda. Čekám momentíček. Já mám 49. Je záhada. Čekám, to je zvláštně tady v ukazce, co to na... Když to je skript. To je taky nebude. No ale já tady nevím, kebe, co s tím udělám. A ani nevím, proč se oseká, popravdě. Vlastně tady se nastavuje grafika mimo FIFU. Čekaj, zkusím teda vběhnout na hřiště. Jestli to třeba nebylo, jak se to načítalo. Well, in this competition we've reached the group stage, Alan. It's not now. Yeah, one of those where you want to get off to a good start. Of course you do. So both sides aiming to do that. We have every chance of a cracking game today because this is, as you all know, a local derby. Now
They're not always household names, the fullbacks, but I think this player, obviously, he's got the potential to be one. Yeah, we always talk about the attacking qualities of fullbacks these days, but what I like about this lad is he's an out-and-out defender, hard to get past. Line-up for the home side. 4-4-2, but a diamond shape is how he's gone. Particularly during matches, it may be that he's going to start with a diamond today. Yeah. Musel si kaj to vydat. Hele, Když teď koukám, se to video neseká. Když jo. Čekaj, já zkusím ještě odehrát třeba minutku. Jestli bych to... Uvidíme. A když tak zkusíme vypnout FIFU a lehce snížit detaily. To možná mohlo pomoct. To mi teda sekla hra. Uvidíme. Seka. OK, hele, zkusíme klasika Alt F4, to nám může pomoct. Já doufám, jako, že to teď úplně nerozbiju. Ale já potřebuji nejdřív se zapnout FIFU jen tak samostatně. Tohle bude fakt bomba. A teď bude nejvtipnější, že ta hra se nejspíš neuložila. Teoreticky by bylo docela fakt na prd. Takže čekat. FIFA. Super, tohle jsou nastavení hry. A kdo to tam má? Ultra dáme. Dáme střední, no a to asi. Si myslím, že to nebude mít takový vliv. Aspoň doufám. Hlavní je, aby se to nesekalo, ta hra na streamu ani mě tady. A bylo to v pohodě. Uvidíme, snad to bude lepší.
By mi tak ještě scházelo, aby se nám sekala hra. Čekaj, kdo mi píše na Steam? Se nám rychle si ji kouknu. Píše Miki. OK, koukám se na hra na posel uložil před v tom semifinále. Tak, což znamená, uvíme. Třeba ještě postupíme, ale nevadí. Takový menší opáčko. Přeskočíme, ale my jsme vyhráli. OK. Tak aspoň k něčemu to bylo dobrý. Kvěme. Než by to bylo úplně fair play. Ale nevadí. Ano, to znamená, že jsi ještě nedal gól. Jsme teoreticky mohli vyhrát. Uvidíme. Tak pojďme, kluci, pojďme. Čtyři tři na penalty jsme vyhráli. OK. Fajn vědět. Ale aspoň máme po naučení, že ne. Máme pohár. Že nemá cenu zvyšovat jako tak razantně moc, takže vždycky to zvedneme třeba o stovku. Ale berem. Čolič. Ale běž, klidně. Rozprodáme náš tým. To je náš plán.
To jsme 1 100 000. Paráda. A tak nám to nakonec k něčemu prospělo. Tak já si to nechci odejít, S-ko uložit, já si to uložím a odběhnu si na 2 minutky si odběhnu a hned se vrátím. Tak, možná to nebyly ani 2 minutky, možná jo. Můžeme pokračovat. Hráč prodám. Ne, není problém. Hráč prodám. Takový kámo, 780 000? Jste se zbláznili? Tak 900, co? OK. Přijat? Hele, přijali to, paráda. Juje. Menší problémek. Tak, pardon za vyrušení, ale problém vyřešen, takže teď už snad nás nebude nic rušit. Taky zbyl chvíli pryč, ale v pohodě. Tak, co se týče vylepšení, ale ne, nic ti neuteklo, jen jsme prodali, no, odešlo od nás 3 hráči. Kóra.
Pohodička. Počkej, ty jdeš pryč, jsi zraněný. No, vidíš, tak tady, co týče tohle, tak to ti neuniklo. Takže... Česká konference, takže dáme motivovat. Tak, já dávám znovu uložit. Pořádku. Co Alexander? Co s ním? Tam byl? Jak tam byl? Rovnou kup. Vidíš tam. Inter. Vstupní klauzula 84 míčů, ale... A to nebude asi naše cenová relace. Ale v pohodě. Takže uložený to máme. Já doufám, že to zmenšení grafiky, že nám pomůže, nebo že nám spíš pomohlo. Já fakt budu doufat, protože mě pak jinak asi nic nenapadá. Prčic. Co mi seknul Twitch na druhý monitor? Prčic. Pořád se to seká. Jsem tady bohužel neviděl. Ty vole, to mě fakt sere. Ale co by se stalo, jen tak pro zajímavost. Já vím, že to asi jako by teoreticky nemělo nic udělat, ale jen se podívám, kdybychom to hráli ve okně. Což ne, jakože bych úplně chtěl. No, ale teď se to neseká. Mě ani neříkej. Mě se to ani neříkej, že fukně se to neseká. A když je to přes fuk... No to mi... Počkej. Já nevím proč, jsem nějak upozdil stream na vedlejší monitoru, oproti tomu, co byste měli mít vy. No, v tomhle případě ty. Ale se to fakt neseká. To je ústí. To je magie. We always talk about the attacking qualities of fullbacks these days, but what I like about this lad is he's an out-and-out defender, hard to get past. Jako,
Řešení to je, že budeme hrát v okně. Do příště vyřešíme, jak to vymyslet jinak. Ještě napadá, že jsme mohli, čekaj, jak se, já nevím, jak se skrývá okno, jak se skrývá ta lišta. Já jsem to ve Windows 10 ještě vůbec nedělal. Zase ve Windows 10 ani nejde. Co má stavení? Dobře, kouknu do nastavení. Že by aspoň tohle jsme dali pryč. Jestli se mi načte to nastavení. Ale už. Krásná modrá obrazovka. Můžete mi říct, co na tomhle trvá tak dlouho se načíst? Windows? Halo? Vypneme a zapneme. To by mohlo pomoct. Ale já fakt jako nechápu, proč jako v okně. Problémy jsou nastavení MSAA nebo nějakou kravinu musíš ve FIFA nastavit. Okay. Uložený to máme. Dáme teda ještě jeden reset. A jo, mám, hele, MSAA, 4x. Mám to teda vypnout komplet, nebo mám dát na automatickou? Jo, vypni, ok, je to vyplý. Tak pojď. Tak. Tak jestli to teď půjde, tak seš Mickey Genius.
Hra, zápas. Tak pojď, prosím. Tady ještě musím resetnout akorát Twitch. Jsem nějak zasek. Nebo spíš, respektive ne zasek, ale nechce se mi načíst. Tak teď budu zase pro změnu spolíhat na vás, že mi řeknete, jestli se to seká nebo ne. Tak jestli jste něco... Při tom zakončení se to trošku kouslo, ok. Trošku víc. To posun, ok. Fajn, hele, tak to vypnu naposled. Vypnu to naposled a snad už to. Snad už se to teda tímhle vyřeší, no. Jako já, když jsem tu Fifu natáčel na jako videa, tak já jsem to netočil přes OBSku, ale normálně přes tu NVIDIA. A tam to běželo jako úplně v pohodě. A i pak vlastně Mickey, jak jsi mi dával ten XSplit. Ještě teď jsem neměl dát hrát. Nevadí. Tak tam si myslím, že ta FIFA mi běží jako v pohodě. Ale jako při nejhorším to budeme hrát ve okně, no, dneska. Když to ani teď ne... Když to ani teď nepůjde, tak... to budeme muset přežít... s tou lištou dole. Ale fakt záhada pro mě, že proč se to jako v okně neseká. Přitom tam bych čekal, že se to bude sekat. Ale mám. Přes ten mod.
Jo. Jsou zase menší komplikace. Ne? Super. Tohle bychom měli. Tak snad to půjde. Tak povídejte, přáníte. A koukám, ta grafika se stejně nějak nezměnila. Mám 170 fps, mi to hlásí v pravou nahoře. No, žádný zlepšení, ale... 170 fps, no tak to budeme hrát v okně, no dneska. Já zkusím, musím se jít přepnout. Jestli tam bude nějaký zlepšení. Ještě horší. Jo, to je dost zvláštní. A mě to tam okně přijde snad i v pohodě, ne? To jak jsem běhal dokola. Když teď možná ke konci. Ne, Miki, ten druhý mod je sice fajn, ale oni tam nejsou budíky. My jsme chtěli hrát za budíky, víš? Trošku na prd. Nevím, ale zkusíme zápas. Teď je to lepší. Ale zkusíme zápas, uvidíme. Při nejhorší. Nevím. Well,
in this competition, we've reached the group stage, Alan. Match day one. Yeah, one of those where you want to get off to a good start. Of course you do, so both sides aiming to do that. Well, great interest here, of course, locally, because of the geography of the two sides. They know each other's games so well, they live in the same parish. This is the home team lineup. Well, it's 4-4-2 for them today, but we think the middle four might be a diamond, Alan. Yeah, and it gives them a bit of solidity in the middle of the park. And I think the onus is on the fullbacks to provide the width in this shape. And this is how the opposition will line up. The system that we think they're going to go with is 4-5-1. One striker will jde to jako za trest, to ne? Yeah, nebo jde to jako... Není to jako... Nebo jde to, že dá se to. Jako můžu vás potěšit tím, že tím jak teď myslím, příště měsíce už budu, vlastně nejsem student, ale budu v práci, tak teoreticky v červnu už není zas tak daleko. Tak si našetřím na svůj konečně upgrade na počítač. Takže já trpím trošičku na procesor, no. Já mám trošku jako starý procák. A blbý je, že co se týče procáku, tak je, že to musíte vyměnit i základovku. Nová základovka, nový ramky a takhle se to nabaluje. Takže to až tak v červnu, no. Trying to pick out someone in the center. Good defensive clearance there. Heads it out of play and it will be a throw in. He slipped his man. Trying a bit too hard trying to force the pass and it went straight to an opponent. Berg. Patrick. Driving forward, purposefully. FIFA 25, když bude mít Fico. Proč až FIFA 25? To ví takhle 5 let dopředu, jo? Za jak dlouho bude Česká liga ve FIFA? To se snad nechci ani vědět. Neupsal se, není to jenom FIFA 21. And that's broken up by the defender before the cross could come in. It's a deep cross towards the back post. Not trying to catch this cross, he's punched it away. It was easy on the eye, but in the end pretty easy to defend against. Play for a throw. Well read by the defender. Ty krása. Tady jsme mohli dát góla. Nevadí. Ale... Nevím, no. Jako popravdě teď, seká se to hodně, nebo malinko, anebo vůbec. Keeper makes a save. It's a comfortable save. Just a mistake, really. He's not even asked too much of the opponent. It's just a mishit pass. Jako, bylo by to fajn, kdyby to bylo za těch 5 let. Tak samozřejmě by to bylo fajn.
backup for him in this position. Had to come back into his own half to get hold of possession here. Here's a chance to attack. A try one now. Really hit well, but didn't trouble the goalkeeper. Yeah, maybe a little sighter for him there. A buďme rádi za mody, víš co. Nebejt modu, přece jenom, my jsme na Českou ligu čekali strašně dlouho, tak vlastně modama aspoň něco nešli. Ty mody na druhou stranu jsou jako v tomhle fajn. Shot's blocked very quickly. That's out of danger there with that clearance. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Berg. It's a turnover of possession here. Here's the chance. Oh, well done the goalkeeper, and he's hung on to the ball. Well, only two more minutes to be added on by the... No, proč jsem nepřehrál dřív, můžeš mi to říct? Trying to tread a pass through, but not successful. He spotted a teammate and he's got the technique as well as the vision to switch the play. Well, that is half-time and the score is 0-0 here. You do feel, Alan, as we reach half-time, that both sides have got a bit more to... Tak, třeba 100% fokus. Start of the second half of this opening match in the group stage. Well, it was entertaining. It was a little nervous at times in the first half. Might change now. Probing away, trying to find room for a shot maybe. Try his luck. The goalkeeper with a textbook save and keeps the ball in his grasp. Napoli have got their man today. That deal has gone through. Well, 35 million or thereabouts. Isn't a small figure. But loads of potential with this lad. Reálně je občas minulák, hele, tomu úplně rozumím, protože když se koukneš doprava nahoru, tak víš, že to mám jenom 21 FPS, a zřejmě je to fakt nepříjemný. A přitom, když to jako fakt dám na full screen, tak tam viděl, že jsem tam měl nějakých 150 FPS, což jako je rozdíl. Nevím, půjdem po tomhle zápase asi na NHL, jo. Looking for some support. Got to be. Come on, shit, it's all that. He had her, but I think the keeper might have been struggling then. We've had an hour gone here, and still 30 minutes left. The reading of the by anticipating the pass. Trying to get the ball. Jaký foul, ty vole? A free kick. Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make it. Je to sluníčko, jak je proti.
proti mně, to musím říct, je dost nepříjemný. Ale chápu, že fotbalisti si s tím musí vědět rady. Ale Miky, můžeš se podívat, mám, počkej, řeknu ti to přesně, mám verzi 24.0.3, ale jako OBSko se normálně aktualizuje jako samo od sebe, vždycky, když mi jako vyjede nová aktualizace, tak to stahuju. Takže jako nevím. Můžete tady klidně, jestli se v tom vyznáš líp než já, což je dost možný, určitě jako nejsem úplně tak znalej. Tak ti můžu ukázat takhle na nastavení, jak mám nastavený OBSko. Kebab, jasně. Jo, čau. Já už musím říct, že jsem teda taky dneska docela jako unavenej. No, stejně nejspíš asi dohrám zápas. Nevím, jestli se rozmyslím, jestli zapnu ten halko, ale uvidíme. To se tady asi už... Ježvara. Tady už vlastně nic není, no. Takže tady jako obraz a... grafika Nvidia, šmara. Grafiku Nvidia tu ti asi teď úplně neřeknu, počkej, se kouknu do nastavení. A nebo vlastně teoreticky, já nevím, kde to najdu v nastavení. Počkej. Ještě jsem se co já chci. To nám tady, okej. Tady to chci.
načítej to. Už, sláv. Tady vím, že to je napsaný. Na vypni fifu, to bych možná mohl. Hele, Miky, já to udělám takhle, já teď vypnu stream, protože já tady tu část bych tu uploadnul na normálně na YouTube a odskočím se na záchod a zapnu to znova a to, tam to pak smažu. Jo, takže dej mi minutku, maximálně tři do půl a hned jsem tu.